Hezký dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího vysílání DM Live. Dnešní díl bude speciální, a to vlastně hned v několika ohledech. Tak za prvé, vůbec poprvé, začínáme v 8 hodin večer. Přesně tak, jak byste si odhlasovali, takže se můžete těšit, že se celé prázdniny budeme potkávat v tomto čase, takže jestli chcete, můžete si klidně nastavit upomínky na další díly. DM Live bude po celé prázdniny začínat vždy úderem 8 hodiny večerní. Náš dnešní díl je také ojedinělý tím, že vlastně poprvé v historii nenatáčíme v našem studiu DM Live, a protože dnešním tématem DM Live je grilovačka z DM Bio, tak kde jinde grilovat, než hezky na čerstvém vzduchu, takže jsme ve venkovním studiu DM Live. A jestli se ptáte, čím ještě je speciální dnešní vysílání, tak tím, že ve studiu mám daleko více hostů, než jste zvyklí. Tak si myslím, že není ztrácet na to vlastně čas, abychom ztráceli ten čas a můžeme si klidně ty naše hosty představit. Dovolte mi, abych tady přivítala Pavlínu Lubojacky, alias Lubojacky Kapel. Pavlínko, ahoj, vítej. Ahoj, krásný večer, děkuji za pozvání. Pojďme si představit dalšího mého hosta, a to je Marie Donajová, alias Maruška Vek. Maruško, i tebe tady vítám, ahoj. Ahoj, Leni, děkuju. Dámy, vy už jste u nás v DM Live byli, takže vy víte, co vás čeká. Milí diváci, my tu máme ale další hosty, tím rozhodně nekončíme. Máme tady totiž nástupce přímo z řad DM. Tak mi dovolte, abych vám je představila. Pozvání přijal sortimentní manažer František Šalek. Fando, hezký večer, ahoj. Hezký večer. Možná bych se hned zastavila u toho, co to znamená sortimentní manažer, jaká je vlastně náplň tvé práce. Tak když to řeknu zjednodušeně, tak mám na starosti část sortimentu v DM Drogerii. A s kolegy se snažíme o to, aby zákazníci našli v našich regálech to, co chtějí. A především to, co nevědí, že chtějí. Takže to je naše náplň práce. A teď mi dovolte, milí diváci, abych vám představila mého dnešního posledního hosta, a to je manažer ISM Josef Razím. Pepo, i tebe tady vítám. Ahoj, hezký večer. A samozřejmě i tebe se musím zeptat, jaká je tvoje náplň práce, protože manažer ISM nám úplně moc neřekne, teda popravdě řečeno. To je vlastně to samé, co v jiných firmách, manažer IT, takže já se starám o oddělení IT tady u nás. Pánové, těším se, až vás uvidím v akci. Myslím si, že nejsem rozhodně sama. Milí diváci, ať už jste v tuhle chvíli kdekoliv, ať jste třeba na terase, nebo v kuchyni, třeba ještě chystáte večeři, nebo jste na gauči s nějakým dobrým drinkem, tak já doufám, že si dnešní vysílání s námi užijete. Pokud se na nás díváte právě teď živě, tak od nás získáváte dva speciální e-kupony. Ten první vám zajistí 50x více bodů na vaše konto, a to při nákupu naprosto libovolného množství svíček značky Profissimo. A pak pro vás máme také druhý e-kupon, a ten vám zajistí 25x více bodů, a to při nákupu naprosto libovolného množství produktů DM Bio. Myslím si, že teď jsme vám udělali velkou radost, tak si nezapomeňte e-kupony aktivovat, pak je také uplatnit, máte na to celý jeden týden. Teď se obracím na vás, Pavlínko. Jak se máš? Co nového u tebe? Jak jsi se těšila na vysílání DM Live? Já jsem se těšila maximálně, připravila jsem si krásný recept, takže jsem jenom čekala na to, co potom na to všichni povíme, nebo povíte. A jinak se mám moc hezky, byla jsem na dovolené, na jednu se ještě chystám. A kde jsi byla? Byla jsem v Itálii a jezdila jsem hlavně po jídlech. Jo, takže všechny ty, já nevím, parmazánky, že jo? A těstoviny, pici, ano. Tak tohle všechno bylo, a proto radši teďka jsem se zabalila do zástěry, jo? Vypadáš fantasticky. My samozřejmě všichni jsme už zvědaví na to, jaký recept jsi pro nás připravila. Tak já jako jsem proto, aby si nás dlouho nenapínala a prozradila si nám, na co se můžeme těšit. A dneska se můžeme těšit na kuřecí sataj, což je v podstatě původem jídlo z Malajzie. Bude to hodně exotických chutí a budou to kuřecí špízy, které ogrilujeme hezky na grilu, s tím mi pomůže Pepa. Potom si připravíme salát, ten bude kuskusovej s jarní cibulkou, k tomu bude nakrájená ještě zeleninka, zakápneme to celé limetkou a hlavní hvězdou večera bude arašídová omáčka, a na tu se těším nejvíc. Ježíš, to zní fantasticky. Já už se teda těším, až se do toho pustíte. Co, Pepo, říkáš na ten recept? Já mám rád asijské jídla, takže já jsem byl rád za tenhle recept, za to, že jsem dostal tu možnost já. A musím říct, že jsem si ho i vyzkoušel doma dopředu a překvapilo mě, jak to jídlo je ostrý teda. Pikantní.
Budeme dávat hodně kary, tak uvidíme. Za malou chvilku, milí diváci, vám řekneme seznam surovin a jak postupovat. Jinak já bych chtěla říct, že opravdu vysíláme živě, jedeme live, máme tu dneska i živé publikum, takže milí diváci, všichni vás tady vítáme. Doufám, že si s námi užijete DM Live. Takže zdravíme nejenom vás, ale taky samozřejmě vás, co se na nás díváte v aplikaci Moje DM. Maruško, teď už se obracím na vás. Co vy a léto, jak si užíváte prázdniny s vaší dcerkou? Užíváme se krásně, i to počasí teďka poslední dny před, takže jsme byli u bazén, už jsme taky párkrát grilovali letos, takže já myslím, že léto je zatím povedené. Já vím, že ty jsi si pro nás nachystala veganský recept, tak co veganského budeme dávat na grill? Ano, my budeme dneska dělat veganské burgery. A k tomu si připravíme takový čočkový salátek s okurkou, oříškama a možná nakonec zvládneme i nějaké osvěžení. Tak to už se těšíme. Fando, co říkáš ty na tenhle recept? No, těším se na něj moc. Je to hrozně zajímavý ingredience. Některé jsem neochutnal ještě do dneška, takže jsem plný očekávání. Já taky. Jsem zvědavá, jak to tady dneska všechno dopadne. Milí diváci, já bych jenom ráda připomněla, že pokud se teď na nás díváte live, tak pro vás máme samozřejmě speciální e-kupony. Tu už v tuto chvíli máte ve vašem kuponovém centru. Samozřejmě, že i dneska v DM Live mám pro vás anketu. Dneska se vás ptám, co nejraději grillujete. Máte možnost si vybrat, tak určitě teď pojďte hlasovat. My si výsledky ankety řekneme na konci našeho vysílání. Zároveň bych chtěla také připomenout, že pokud chcete být součástí toho dnešního dílu DM Live, toho speciálního dílu, tak můžete, a to prostřednictvím našeho chatu. Můžete se ptát mých hostů na to, co vás zajímá. Kromě toho, že vám dáváme prostor pro vaše otázky, tak vy nám samozřejmě na náš chat můžete napsat, co vy a grilovačka. Jestli rádi grilujete, jak často grilujete, popřípadě nám klidně napište i váš speciální recept. Co se týká u nás, té naší dnešní grilovačky z DM Bio, tak vy si rozhodně nemusíte nic zapisovat. My jsme totiž všechny recepty dali na naše microsite k dnešnímu dílu, takže tam najdete seznamy surovin, najdete tam postupy, jak postupovat opravdu detailně, krok za krokem, takže si pojďte dnešní vysílání s námi užít bez toho, aniž byste si cokoliv poznamenávali. A ještě bych ráda připomněla, že během dnešního vysílání si můžete dávat cokoliv do vašeho nákupního košíku, cokoliv vás zaujme. Ať už různé suroviny nebo produkty, protože právě DM Live je ojedinělé tím, že vy vlastně v pohodlí vašeho domova si nakupujete, zatímco my vám přinášíme informace, zajímavosti, tipy, rady, triky. Tak a teď si myslím, že v tuhle chvíli už je ten správný čas, abychom odstartovali naše první dnešní vaření a začneme veganským burgerem s čočkovým salátem. Takže se obracím na vás. Maruško, Fando, pojďte nám říct, čím začneme, co si jako první nachystáme. My začneme salátem. Mm-hmm. Takže já tady poprosím Františka, jestli by dokrájel okurku a petrželku. A já zatím začnu dávat ostatní suroviny tady do mísy. Jako první tam dám propláchlou čočku, takovou drobnou, kterou jsme měli z plechovky, takže už se nemusá vařit. Je to opravdu takový rychlej salát a skvělý i třeba na druhý den do práce. Mm-hmm. Přidávám ještě nadrobno nakrájenou červenou cibulku. Fando, tobě to jde skvěle, když tě tak pozoruju, to krájení. Děkuji. Takže rád griluješ, rád třeba vaříš? Já vařím hrozně rád, už docela dlouho, takže mě to baví. Odpočinu si u toho a taková mentální očista. Máme tě tu správně v DM Live. Maruško, co dál budeme přidávat? Přidáme slunečnicová semínka a taky vlašský oříšky. Mm-hmm. Milí diváci, všechno jsou to suroviny od nás z DM. Jsou to prvotřídní suroviny v biokvalitě od naší privátní značky DM Bio. Já musím říci, že jsem kolikrát velmi překvapená, když jsem v DMku a nakupuju, jak skvělé ceny máme. Biokvalita, prvotřídní suroviny a ty ceny jsou opravdu fantastické. Klidně hned teď si můžete přidávat suroviny do vašeho nákupního košíku. Zatím teda chystáme salát, přidáváme okurku. Ano, přidáváme nakrájenou okurku a petrželku. To je z takových těch hlavních ingrediencí a pustíme se teďka pomalu do dochucení. Takže dáme ještě nějaký věc, aby ten salát měl mnoho chutí a byl takový
plnej. Tak postupně začneme hořčicí, ano. To máme takovou plnotučnou, trošku hořkou. Já poprosím ještě malou lžičku, děkuju moc. Dáme tam trošku hořčice. Potom citronovou šťávu, která dodá takovou kyselou trošku chuť. Tam bylo od všeho trošku. Jako další přidáme sojovou omáčku, kterou tam vlastně máme místo soli, protože ona je slaná, ale je skvělá tím, jak je fermentovaná, že nám to nejenom ochutí, jako udělá tu slanou chuť, ale je i takovou zdravější variantou. A přidáme i trošku oleje. Máme tady olivový. Fando, co ty říkáš na kombinaci těchto surovin? Děláš třeba doma podobné recepty a podobné saláty? Dělám si k večeři čočkové saláty docela často. Mm-hmm. A aby mě to zasytilo ještě trošku víc, tak si přidám třeba na tvrdou vařená vejce nebo tu nějaká z plechovky. Mm-hmm. A je to výborný, zdravý recept, plný bílkovin. Mm-hmm. Takže zařazený mám dost často tento salát podobný. A musím říct, že to byla vlastně i rychlovka. Takže, ano, milí diváci, můžete, ano, klidně zařadit i do běžného života, nejenom ke grilovačce, ale kdykoliv, když budete potřebovat, nebudete stíhat, budete v časovém presu, tak klidně můžete kdykoliv večer udělat rodině takhle rychlý salát. Co třeba byste k němu doporučili? Když opomeneme grilovačku, třeba k večeři, stačí chléb, pečivo? Určitě třeba s nějakou dobrou pomazánkou. Uh-huh, uh-huh. Určitě. A nebo vypadá i skvěle. My ho teď necháme asi chvilku, uh-huh, odpočinout a pustíme se do veganských burgerů. Co na ně budeme potřebovat? Ano, já poprosím Františka, jestli dá na grill tyhle ty veganské plátky, které budeme používat místo masa. A ještě jsem včera upekla houstičky, takže je rozpulíme a taky je trošku ohřejeme na grillu. Já ti tady mezi tím trošičku pouklidím. Jsi moc hodná, Páji. A ti pomůžu. Jasně. Tak. Maruško, vy jste si houskyčky napekla předem. Milí diváci, pokud vy byste si je chtěli doma zkusit, tak samozřejmě můžete. Recept najdete opět na naší microsite. Je tam jak seznam potravin, mimochodem jsou pečené právě ze surovin DM Bio, tak tam najdete také i postup. Jsou složité na přípravu, Maruško? Ne, samozřejmě je to kynuté těsto, takže nám to zabere trošku času, než to vykyne, mm-hmm, ale ta samotná příprava je za pár minut. Takže jenom počítat s tím, ano. Všichni. Mm-hmm. Ano, určitě. I ty bulky si opečeme, předpokládám. Ano, já potřu olejem trošku, aby to chytlo pěknou barvu a křupaly. Mm-hmm. Tady nám to už voní krásně v našem venkovním studiu DM Live. Maruško, jak budeme zdobit burger? Jaké ingredience na to budeme používat? A nás tady pomalu začínám chystat. Budeme tam ze zeleniny dávat ještě rajče a salát. Mm-hmm. A potom z těch dalších surovin budeme používat kečup, místo majonézy kešu pomazánku a takovou třešničkou v burgeru je vždycky kimči, což je taková fermentovaná zelenina a dodá to takovou pálivou, pikantní chuť právě třeba i do toho burgeru. Mm-hmm. Já si myslím, že kimči nemusíme nějak dlouho sáhle představovat. Milí diváci, znáte ho asi všichni, jak říkala Maruška. Je to korejská specialita, je to fermentovaná zelenina. Jediné, co mě vždycky jakoby zaujme, jak to kimči je neskutečně zdravé. Představte si, že patří mezi 5 nejzdravějších potravin na světě. Je totiž nabité vitamíny, minerály, také probiotiky, takže skvělé na naší trávicí soustavu. Má v sobě i antioxidanční složky, takže opravdu těch benefitů je tam spousta. Dokonce Korejci si kimči dávají ke každému jídlu, takže jakékoliv jídlo si dají, tak k tomu vždycky mají kimči. Jak bychom mohli využít kimči, kromě grilovačky? Maruško, kam ho třeba dáváš všude? Já mám moc ráda kimči třeba do různých salátů, že to zároveň i ochutí, nebo to používám do různých, já tomu říkám takových bowl talířů, kde si dám různou zeleninu, třeba tofu, nebo nějaké luštěniny, rýži, kinou a právě k tomu to kimči mám moc ráda, třeba ještě v kombinaci s humusem. Mm-hmm. Pavlínko, co ty a kimči?
Já kimči naprosto miluju. Propadla jsem mu už asi tak před 2 lety a myslím si, že to tenkrát bylo takový jako velmi trendy, jo? Že ne všichni to ochutnali. Myslím si, že třeba moji rodiče doteď kimči neměli, ale doporučuji opravdu vyzkoušet každému. Je to takový skvělý doplněk vitaminů a různých jako boostrů do těla. A třeba miluju kimči si dát do rozkrojeného bejglu, k tomu si dám, nebo do toho bejglu si dám čedar, pořádnou vrstvičku, na to navrstvím kimči, zaklopím to a pěkně to takhle jako opíkám na pánvi, pořádně na to tlačím, abych to maličko zapresovala a vlastně se ten sýr krásně rozpustil a to kimči tam dodá perfektní chuť, protože tím, jak je takový kyselkavý, tak vlastně člověka úplně jako nakopne. Tak to zní báječně. Milí diváci, teď tu máte další recept, můžete klidně vyzkoušet. Fando, jak to vypadá? Jak vypadají veganské burgery a housky? Vypadá to krásně. Jelikož je to veganský pokrm, tak ta úprava je rychlá. Stačí to prohřát, nemusíme se bát, že by to bylo syrové. Takže si myslím, že můžeme pomalu začít servírovat. Když jsem tady s dámami řešila kimči, co ty a kimči? Já jsem kimči právě neochutnal ještě a moc se na to těším. Je to fenomén posledních let. V Koreji ne, teda tam je to tradice. Tam jsou na to ale, právě patem pyšní. Ale v České republice to vždycky zaznamenám občas, že se kimči objeví na nějakých sociálních sítích nebo v televizi, takže se moc těším. Mm-hmm. Pepo, tebe jsem se ještě nezeptala. Já to mám hodně podobně. Já jsem jako samozřejmě o kimči slyšel, ale ještě jsem ho neochutnala z toho, co tady slyším, tak se mi už zbíhají sliny úplně. Tak teď ho určitě vyzkoušíme. Za malou chvilku už budeme ochutnávat veganský burger a čočkový salát. Housky máme opečené, takže se pustíme do zdobení. Fando, když tu takhle grilluješ, co třeba nejraději grilluješ doma? Já nejradši grilluji maso, samozřejmě. Mm-hmm. A k tomu nějakou zeleninu nebo žampiony. A tak, to je takový nejjednodušší a je to výborný. Pojďme se teda pustit na zdobení. Jak budeme postupovat, Maruško? Ano, já tady poprosím Páju, jestli mi pomůže. A spodek těch housek natřeme tou kešu pomazánkou. A potom tu vrchní část zase tím kečupem. Ten jsem chtěla zmínit, protože myslím si, že spousta dětí právě při grilovačkách má hodně rádo kečup a my jako rodiče jim je ho moc dávat nechceme, protože většinou v nich je spousta cukru, ale tenhle ten je slazený jablečnou šťávou, takže takovej tip na trošku zdravější alternativu třeba i pro nějaký menší děti. No, tak krásně mi to mažeš. Já se s tím úplně mazlím dneska. Ano. Jde vám to od ruky, je radost na vás pohledět. Co třeba, Pepo, ty nejradši grilluješ? No, u nás se grilluje hlavně jednoduše a tím, že je to velmi oblíbená činnost, tak fakt ty recepty, co nejjednodušší, bez nějaké velké přípravy, mám vyzkoušený i krkovici jednoduše nejdřív ogrilovat úplně čisto a potom teprve dochucovat i česnekem a podobně. Uh-huh. Takže fakt, aby to dalo co nejméně práce a by tam byl nejlepší poměr. Já se tomu trošku jako usmívám, protože já naopak si to dělám trošičku náročnější. Co třeba ty říkáš na tohle menu, které pro nás nachystala Maruška? Mně se moc líbí. Líbí se mi, že je hlavně plný chutí, plný barev, takže takový jídla já taky sama preferuju ve kuchyni a moc se těším teda, až to ochutnáme, ale už podle těch komponentů je mi jasný, že to bude určitě výborný. Maruško, co myslíš? Dostatek kimči nebo ještě přidat? Já vím, že ty jsi milovník kimči. Já bych se ještě přidala, ale když pánové říkali, že ještě neskoušeli, tak jim dáme zatím malou várku. Dobře. Potřebujeme teda ještě kečupem tu vrchní část. A už se můžete připravit, že bude za chvilku servírování. Super. Já mimochodem dělám dost podobný salátek jako ty. Akorát si třeba k tomu uděláme takhle krevety na grilu a dávám tam trošku jiný dressing, že ho dělám z tahíny. Jo, což je vlastně taková sezamová pasta, rozmixovaný sezamový semínka, tak to je taky moc dobrý, takže klidně můžou diváci vyzkoušet i takovouhle variantu. Sezamovou pastu, milí diváci, samozřejmě taky u nás pořídíte. A to ve skvělé báječné kvalitě opět. Koukněte se, ať už na našem online shopu www.dm.cz nebo tady přímo v aplikaci Moje DM. Maruško, jdeme do finále, finišujeme. Ano, burgery přiklopím a rozdělím je na půl, abych vám ukázala, jak uvnitř krásně vypadají a aby se nám to i lépe ochutnávalo. Použila jsem tady špejlátka od Profissima, takový bambusový, takže rozkrojíme.
Když jsme u toho, tak my, milí diváci, během našeho vysílání budeme používat několik produktů právě od značky Profissimo, protože vy si u nás můžete právě nakoupit skvělé vychytávky, které se vám budou hodit teď v létě. Ať už na grilovačku, anebo třeba na různý piknik. Já jsem si vlastně několik produktů tady pro vás nachystala na ukázku. Tak co u nás všechno můžete sehnat? Asi jako první vidíte jednorázové papírové kelímky, ty se budou skvěle hodit na piknik, stejně tak papírové talířky na jedno použití použijete, vyhodíte, právě, jak jsem říkala, ideální na piknik. Seženete u nás také potravinářskou folii. Od značky Profissimo, tu využijete určitě celoročně. Seženete u nás i příbor dřevěný na jedno použití. Co ještě bych vám doporučila? Určitě bambusová napichovátka, to je, jsou taky takovou skvělou vychytávkou. No a můžete si u nás koupit i ubrousky, máme různé motivy, i třeba takhle krásně letní. Tak tolik produkty od značky Profissimo, opět se klidně tady podívejte v aplikaci Moje DM, co si všechno u nás můžete nakoupit. Já vidím, že my už máme nachystáno. Ano, já už jsem tady dala jeden talíř Páje a Pepovi a mám tady i pro vás. Mm-hmm. Tak děkujeme moc. Ochutnejte. A budu držet. Ano, já držte. Já ti taky předám. Ten salátek je opravdu skvělý klidně i druhý den, když se rozleží, takže si můžete připravit třeba do krabičky a dát druhý den. Uh-huh. Maruško, jak vy třeba často děláte tenhle salát? Je to váš oblíbenec? Jo, tohle je asi od loňského léta velký favorit a vždycky, když děláme nějakou grilovačku, tak se hosti ptají, jestli ho zase udělám, protože měl opravdu úspěch. Takže takový svěží, úplně ano. Ideální na grilovačku. Pavlí, co ty mu říkáš? Moc mě baví a nejvíc mě na něm baví ty vlašáky. Ty tam jsou tak super, jo. Mm-hmm. Konzistence perfektní, krásně to celý zjemní, ten salát, vlastně tím, jak jsou krémové, jo. Vynikající. Mm-hmm. Moc mi to chutná. Skvělý. Pepo, ty už jsi se pustil i do burgeru? No, mě zajímalo to kimči, takže já jsem to tady rozebral. A tak to mě pak zajímá, co řekneš na kimči. Fando, už jsi ochutnal? Ochutnal jsem salát, je výborný. Krásně tam křupne ta okurka, takže super za mě. Já se teď snažím dostat k burgeru, protože ten mě velmi zajímá v kombinaci s těmi surovinami, který si tady Maruško uváděla. Tak to je výborný. To je neskutečně dobrý. Baví mě asi na tom nejvíc to, že je to velmi pestrý. Je to krémový, je to díky kimči pikantní, je to výborný. Svěží, veď, taky. Taková exploze chutí. Jo, přesně, přesně tak. Fando, jak ji klidně budu asistovat, aby si taky mohl ochutnat. Děkuji. My si to pak budeme muset asi schovat po vysílání, aby jsme jim tady nedělali. Aby jsme si to dlouho chutě. Obvykle. Samozřejmě nejlepší je vzít si burger do ruky. Přesně jsem to chtěl teď říct. A tak to zkoušíme takhle. Chvíle napětí. Výborný, kimči skvělý. Dokážu to třeba představit i s portobello. Taky dobrý. Takový upgrade. Zároveň Pepo, je to už vegánské, jsi se dobojoval ke kimči? Jo. A? No, jako překvapilo mě to, perfektní. Vůbec nevím, proč jsem to doteď jako neochutnal. Aha, je to tak lehce pikantní, hezky to s kým hraje. Tak moc děkujeme, jestli chcete ještě, Fando, chceš si ještě... Já to podržím. Ne, že smíš i moji půlku. Takže díky moc, Maruško, Fando, skvělá práce, paráda, bylo to fantastický, moc jsme si pochutnali, díky. Děkujeme. A my se teď, milí diváci, přesuneme k druhému receptu. A to je kuřecí sataj s arašídovou omáčkou. A mě by zajímalo, Pavlí, jak jsi přišla na tenhle recept? Ten je z Asie. Máš ano. ráda asijskou kuchyni? Mám ráda asijskou kuchyni. Nesahám po ní sice tak často. Musím mít na ně vyloženě chuť, jo. Ale tenhle recept jsem měla dlouho na svém to-do listu, co chci vyzkoušet. Ten je velmi dlouhý, jo. Tak konečně jsem si jeden aspoň očkrtla. A je to teda pokrm původem z Malajzie. A myslím si, že rovnou se už tak nějak vrhneme na něj. Mimochodem připravovala jsem jej vyloženě pro tenhle večer. Tak to moc rádi slyšíme přímo pro DM Live. Ano, je to děkujeme tak, za je to. Tak. Pepo, co ty říkáš na tenhle recept? Ty jsi říkal, že už se ho testoval? Jo, testoval jsem ho. A na tebe to bylo pikantní? Na mě to bylo pikantní, překvapilo mě to teda. Ale já mám rád asijskou kuchyni a bavilo mě to a líbí se mi na tom, že fakt je to připravený jakoby v pohodlí domova a teprve venku
kolem toho grilu je ta zábava, že už je to opravdu jenom ta třešnička na dortu, to grilování. Takže. Já teď už trošku tady hledám naložené maso. Tak, to máme tady hezky. Možná Pepa ho vytáhne a já mezi tím přichystám mu tady bambusové špejle, které budeme na to používat. A nebo se možná pustíme nejprve do toho, než on to hezky vybalí a nasadí si rukavice, tak se pustím do toho, že řeknu, co všechno máme v marinádě. Tak, ukážeme tady na kameru, jak vypadá naše maso. To už je tady naložené, jsou to teda farmářská kuřecí prsa. A teďka dám tady takový výčet produktů, které jsme používali na tu marinádu. Marinádu jsem udělala z červené karipasty, potom jsem přidala kokosové mléko, dále černý pepř, ten jsem tam namlela, k tomu i sůl, potom žluté kari, které to krásně obarvilo, a špetičku cukru. Celou tu marinádu jsem pěkně promíchala a potom jsem si nakrájela ty kuřecí prsa na takové větší kostky. Pepa určitě teďka, jak to bude napichovávat, tak ukáže zhruba, jak velký ty kostky jsou. A možná rovnou, než ještě se udělá tady tohle, tak my si připravíme tady Leni spolu kuskusový salát. Ano, na ten se těším. Já možná ještě, Pavlínko, bych se tě zeptala, jak dlouho nechat ideálně takhle tu maso marinovat? Přes noc? Ideálně přes noc, ano, to si trefila moc pěkně, ale samozřejmě, když není úplně čas a člověk má hlad a chuť, tak to je největší kuchař, tak stačí klidně 2-3 hodinky, když to maso necháme namarinované. Jo? Tak, kuskus tak máme už předpřipravený. Ten si vařila, anebo jenom si zalívala horkou vodou? Kuskus, no, tak to je teďka zajímavý. Já jsem celou dobu měla v receptu celozrnný kuskus, který se vlastně připraví podle návodu a provaří se, ale na poslední chvíli jsem zjistila, že už jsme ho snědli, takže jsem trošičku jsem včera improvizovala a připravila jsem teda kuskus, který je bezlepkový, je z červené čočky a z cizrny a je vynikající. Tak jo, to už se těším, až ho ochutnám. Já ho maličko tady ještě načechrám, takhle, tady takovou dřevěnou vidličkou. Takže ideální volba i doplnit bílkoviny. Třeba i pro děti, milí diváci, pokud třeba vaše děti úplně neholdujou luštěninám, tak myslím si, že tohle je ta ideální forma. Tak a taky je super, že je to i pro lidi, co chtějí právě jíst nebo musí jíst bezlepku. A taky mě na tom ještě baví to, když kuskus připraví diváci vlastně ze zeleninového vývaru, to znamená, že jej buď to zalijou a nechají vlastně hezky odpočinout zhruba 5 minutek jako tento, tak potom chutná mnohem líp, než když se připravuje v obyčejné vodě. Takže určitě připravovat v zeleninovém vývaru a my tady máme vlastně i takhle zeleninový vývar, který jsem na to použila. Jo? Koupíte u nás v DM, opět v biokvalitě. Tak, super. A já teďka doplním tady do tohohle kuskusu jarní cibulku. Chceme zase, aby ten kuskus byl krásně barevný, aby to jídlo podobně jako u Marušky hrálo barvami a chutěmi. Tak, takhle tu vrchní samozřejmě část dáme pryč. Ideálně doma bychom si to ještě umyli, že jo? Tak, ale ono občas člověk musí improvizovat maličko. A je dobré takhle krájet tu jarní cibulku pěkně na takový tenký plátky, jo? Takový oválky, protože to pak vypadá mnohem líp v tom salátku. A na to jsem se chtěla zeptat. Já jsem si totiž všimla, že jak okurku, tak i tu cibulku krájíš takhle podélně, na ty plátky, ne na kulečka, asi i z důvodu teda estetického? Spíš jenom z důvodu estetického. Aha, dobře. Jo, takže myslím si, že to pak prostě vypadá mnohonásobně líp, než když jsou to ty obyčejný kolečka. Tak a Pepa už tady má hotové špízy, tak jestli tě můžu poprosit, že bys mi je ugriloval. Perfektní. Tak, ten jak grill. Jak je budeme tak dlouho grilovat? No, jako záleží, jak moc výkonný grill člověk má. Tady takových 10 minutek, dejme tomu, je důležitý mít ten grill pořádně nahřátej. To jídlo si mohou diváci udělat i doma, na pánvi, dejme tomu, nemusí používat jenom grill. A ono samozřejmě, co nejjednodušší je vytáhnout po nějaký době, kdy už to maso je ze všech stran jako zatažený, už tam má tu charakteristickou mřížku, tak jeden špíz vytáhnout a u nejtlustšího masa jej naříznout a podívat se, jestli je pořád ještě šťavnatý, ale zároveň, jestli už není růžový. Takže můžeme takový jednoduchý vlastně test si udělat. Tak, já si tady doplním ještě maličko ty jarní cibulky, ale jinak už máme tady náš kuskusový salátek hotovej.
Je to vlastně takováhle rychlovka a já poprosím tebe, Marušku, že bys mi to zamíchala, prosím, pěkně. Pěkně mi to jenom promícháš. A já teďka sáhnu asi po té hlavní hvězdě večera. A to je teda ta naše arašidová omáčka. Na to se moc těším. Co na ní budeme potřebovat? Tak, budeme na ní potřebovat pár surovin. Začneme tím, že přidáme kokosové mléko. Tak jestli můžu klidně, Maruško, tě poprosit, že bys mi tam dala kokosové mléko. Ano. Já jsem 4 polévkové lžíce z toho kokosového mléka použila do té marinády. Uh-huh. A tady právě dáme celý ten zbytek, takže vlastně nezůstane ani kousek na zmar, jo? Nepřijde. Uh-huh. Tak potom tam přidáme, prosím pěkně, vodu. To vychází na 90 ml vody, omlouvám se. Tak, přidáme tam taky maličko soli. A ti to tady nezměním, ale to je málo. Ano. To je ani ne gram. Jo, super. Teďka přidáme cukr. Já používám tady ten světlej třtinovej. Perfektní. A potom poprosím o arašidový krém. Toho tam dáme 80 gramů. Tady máš klidně lžíci. A jestli tě můžu, Fando, poprosit, že bys nám otevřel tu červenou karipastu a vložil tam 2,5 čajové lžičky? Určitě. Super. Tak, a jenom si zkontroluju. A ještě potom poslední surovina. A tak. To bude jablečný ocet. Aha, a jablečný ocet tam dáváme proč? Ten by mě třeba nenapadá do arašidové omáčky. To je pravda, já bych po něm možná a priori taky úplně nesáhla. Mm-hmm. Ale chtěla jsem samozřejmě do té omáčky dát nějakou kyselost. Mm-hmm. A říkala jsem si, hele, obyčejný kvasný ocet, jakože jako super, poslouží to jako ta kyselost, ale napadlo mě tam dát právě ten jablečný, který vlastně tam dodá krásnou ovocnou svěžest. Mm-hmm. Takže poslední dobou ho ráda nahrazuju do různých právě i salátů, nebo i do nějakého pečení. Třeba se taky hodí, jo? Uh-huh, uh-huh. Takže je to perfektní varianta pro to, aby člověk dodal krásnou svěžest tomu jídlu. Uh-huh, jo? Tak děkujeme. Já jsem ještě chtěla dát tip, pokud nechcete nebo třeba nemůžete používat vajíčko, tak já jsem tím jablečným octem potírala i bulky, aby na nich držely semínka a leskly se. Aha, to je dobrý tip, děkujeme. A to je dobrý, vlastně ono se to dělá i u dalamánku nebo podobně, že se to taky stříká i chleba takhle ocet s vodou, jo, aby to udělalo i hezkou glazuru, takovou tu kurčičku, jo. Tak to já třeba slyším úplně prvně, ale tak taky nejsem influencerka, kuchařka. Tak, a já tady tu naši arašidovou omáčku dám na grill a pěkně ji musíme míchat pořád, tak možná, Fando, jestli můžu poprosit tebe, že by ses mi tady o ní postaral. Jak dlouho se nám tak bude vařit? Já si myslím, že na nízkém varu zhruba tak 4-5 minutek a my vlastně chceme dosáhnout toho, že se ten cukr krásně rozpustí a zároveň, že ocet vyčpí, aby nebyl zbytečně moc, jako že by nás štipkal v nose a taky chceme samozřejmě, aby ta omáčka zhoustla. Jo? Tak a teďka už půjdeme na přípravu zeleniny. Já takhle tak si tady nakrájím ještě salátovou okurku a jestli můžu možná ukázat na kameru to, jak to krájím. Snažím se vždycky na jedné straně udělat takovou jako tenší tu okurku, na druhý naopak silnější, a aby to potom ve výsledku na tom talíři vypadalo pěkně a bylo to efektní. Tak jsou to sice takové jako drobnosti, ale vlastně i ty drobnosti dělají ten pokrm hezký a no hezký. Chutný to nebude díky tomu víc. Tak. Zábavné. Ano. Ano. Maruško, co ty říkáš na tenhle recept? Já jsem moc vedevá na tu arašidovou omáčku, protože v trochu jiný variantě, ale frčí u nás často. Neřekla bych, že snad jednou týdně máme buď to nějaký nudle s arašidovou omáčkou, nebo do závitku si ji rádi dáváme, takže se moc těším. Jablečný ocet jsem tam nikdy neskoušela dávat, takže to bude taky premiéra. Tak a já tady ještě nakrájím takhle chili papričku. Já ji krájím i se semínkami. Já upřímně jako mám trošku takovou jako plechovější pusu, takže mi vůbec nevadí používat i ta semínka, ale pokud diváci preferují spíše papričku ne tak pálivou, tak doporučuji vyndat jak ty semínka, tak vlastně tu dužinu, na kterých ty semínka drží, protože ta je ve skutečnosti ještě pálivější než ty semínka. Teda vy pro nás máte vychytávek, to je paráda. A teďka poslední.
poslední vychytávka, Leně. Ještě jedna? Tak, ještě poslední. Máme tady ještě limetku a já chci, aby si potom každý ten svůj pokrm krásně zakápnul limetou. Jo? Já třeba mám ráda hodně kyselý jídla, můj manžel zase tolik ne, takže vždycky je super si připravit tu limetku na každý ten talíř a všichni si to dochutí podle svýho. A já mám ráda takhle vždycky ukrojit ty konce z té limetky a potom pěkně nakrájet limetku na půl měsíčky. A proč vlastně odkrajuju ty konce, tak je to kvůli tomu, že teď se s tou limetkou bude mnohem lépe zacházet, mnohem lépe se takhle zmáčkne a vlastně vyšťaví, protože ty prsty se mají o co opřít, než kdyby tam byly ty konce jenom. Skvělá vychytávka. Jo? Paráda, děkujem. Fando, co ty říkáš tomuhle pokrmu? Já se na něj těším velice. Děláš třeba sataj? Já ho dělal jednou v životě, ale už je to docela dlouho, takže si myslím, že tohle bude ještě o level trošku vejš. než jsem dělal já a moc se na to těším. Já si myslím, že to je recept, který můžeme zase opět, milí diváci, použít samozřejmě kdykoliv, nejenom na grilovačku, ale i během celého roku. K večeři, k obědu, určitě. Kdykoliv. My jsme už říkali vlastně, Pavlí, že maso si můžeme ugrilovat doma na pánvi. Tak, je to tak. Já doporučuji takovéhle maso nejlíp udělat na tom litinovém grilu, protože zase ta litina se nám dokáže krásně nahřát. A fakt je tam naakumulované to teplo, takže potom, když tam položím to maso, tak se mi okamžitě zatáhne a vlastně zůstane uvnitř pěkně šťavnaté. Jo? A my už tady teda můžeme pomaličku servírovat, tak jestli tě můžu poprosit, že bys mi tam dala, prosím pěkně, Maruško, trošku teda toho salátku našeho kuskusového. Já k tomu ještě lehce přikrojím tady ty jarní cibulky, protože jsem z důvodu časové tísně tam dala míň, než bych dala doma. Tak. Pepo, jak to vypadá s masem? Zatím to vypadá dobře, nehoří to, takže si myslím, ještě chvilku to bude chvilku chtít. Tomu dáme. No. Nevadí, tady ještě než to dokončíme, takže žádný stres. Tak. Geniální mřížka na tom mase, teda musím říct, Pepo. Jo, to se povedlo. Snažil jsem se. Jo. Máš to v ruce. To je z těch jeho krkovic, jo? Tak, super. Takže my takhle hezky naservírujeme ten kuskus. Nejlepší je u toho servisu, já ho ráda dávám takhle doprostřed, protože teďka dookola posadím takhle pěkně tu salátovou okurku a dávám cikcak, jo? Vždycky, jak je vlastně ta tlustější část okurky, tak na to navazuje ta tenčí. Potom přidám hezky čili papričku. Tak, ať to zase hraje trošičku barvami. Já se na to tak těším. Limetka. Že už vlastně odpočítávám každou tady sekundu, kdy to bude hotový. Já polikám sliny. Ale já to taky se přiznám, jako už se nemůžeme dočkat. Tak, pěkně to doplníme. Já se spáji ještě opražit ty arašidy. Ježíš Mariano, tak ještě, že jsi to připomněla. Tak vytahuju tady hezky hrnec a možná tě poprosím, my už, Fando, máme tu omáčku hotovou. Já jsem si ji už tady takhle předpřipravila, aby byla pěkně i vychlazená. Tak, klidně mi to můžeš položit tady. Super. A my si ještě opražíme rychle arašídy. Ještě, že tě mám teda, Maruško. Super. Pár arašídů. A je super je na té pánvi vlastně opražit kvůli tomu, že se zvýrazní její chuť, jako je to vždycky u všech ohříšků. A hlavně získáme trošku jako tvrdší konzistenci, kterou vlastně chceme do toho pokrmu ještě dát. Tak, zase, abychom měli nějaký křupavý element. Jasně, už je na zkus vlastně ta samotná salátová okurka, ale tohle to tomu dodá ještě upgrade, jo, takový. Tak, super, já ještě doplním zbytek. Maruško, jaká bude tvá porce? Klidně, tato. Dobře, tak já ti tam dám více zeleninky, jo, tím pádem. Děkuji. Typuju, že ta bez masa. Ano. Tak. Ale Maruška si vychutná arašídovou omáčku, že? No, já se na ně opravdu ten těším. Já si myslím, že my nakonec nemáme tady 4 mističky, tak navrhuji, že ji dáme doprostřed a všichni si budeme namáčet potom do toho ten satay. Jo. Jsem pro, určitě. Tak, super. Tak, tohle to máme a arašídy už si pomaličku tady teda můžeme hezky nasekat nahrubo a některý najemno, jo? To je zase právě taková ta hra vizuálna, že vlastně, děkuji ti, Fando, že vlastně některé necháme takový hrubší a některé nasekáme doslova úplně na prach, aby to potom na tom jídle zase vypadalo pěkně. Ono přece jenom, můj taťka vždycky říkal, hele, však se ti to v tom břuchu stejně všechno smíchá, ale ale není to ale tak, jo? Ale jako první. Tak, je to tak. Pavlí, ty jinak co nejraději doma griluješ?
Já mám strašně ráda na grilu pizzu, se přiznám. Pizzu? Koupila tak to slyším asi prvně. No, já jsem si právě loni koupila skvělý grill, který jako umí fakt vysoké teploty. 380 stupňů není pro něj problém. A když do toho vlastně člověk dá i pizza kámen, který nechá pěkně nahřát, tak potom udělá v domácích podmínkách skvělou neapolskou pizzu. To jsem skvěle. Kdy můžu přijet? My všichni. Naplánujeme to. My jsme se s dovolením pozvali takhle hezky sami. Je tak... příští vysílání. U Itálie. Itálie s Pavlínkou a s DM Bio. Tak super. Jak my jsme tady na tom s těma mastičkama? Jak to vypadá? Zkusíme nějaké? Už rozpěme na říze. Super. Tak lidi mi ho polož tady možná, můžeme tady. No, pozor, je to horký. Já zkouším. Mám někde chňapku. Tady? Aha. Tak, super, tak jestli mi to odložíš, prosím. Dobrý, neopal se hlavně. Tak, perfektní. A tady my si teda položíme hezky jeden špíz a vyzkoušíme, jak jsme na tom. Nejtučnější. Děkuji. Tak, lehce stáhnu, použiju tady na to další pinzetu, super. Vyzkoušíme. Teď by to bylo blbý, kdyby to nebylo teda. Už se na to těšíme. Já myslím, že nádherný. Že úplně perfektní, protože když to takhle vlastně i stisknu, tak z toho jde už jenom průhledná šťávička, takže je přesně tak akorát, jak by to maso mělo být. Myslím si, že má minimálně takový 73-74 stupňů a vlastně zdravotní nezávadnost kuřecího prsa je 72 stupňů na středu, jo? Takže by to mělo být úplně takže super. Takže můžeme servírovat. Tak. Jinak, milí diváci, já jsem teď koukala, že Pavlínka tady využila naše papírové utěrky, které v DM samozřejmě také můžete u nás zakoupit. Jsou od značky Zeug, Stark & Sicher. Tak i to u nás se ženete. Vy budete, Pavlí, teď servírovat. Ano, já už to tady finišu. My už hladově koukáme. Ježiš, to vypadá pěkně zase. Normálně mám z toho radost. Tak, krása. A už to jenom teďka dozdobíme těmi arašídy. Ještě arašídy. Tak, pěkně. Jo. No, ježišmarja. Maruško, a tebe poprosím, jestli mi tam utrhneš trošičku koriandru ještě. Aha. Ten bychom tady taky měli mít hezky přichystaný. Kam všude použít koriandr? Asi kamkoliv, v tého chudě, tak... Já teda miluju koriandr. Jo? Já moc ne. Aha. Já vůbec ne. Já, a tak tady tak jsem teda úplně špatně. Dej ho tam jenom Maruško, a ty? Nemám ráda koriandr. Prosím vás, milí diváci, doufám, že mě v tom nenecháte, že teď napíšete na náš chat, že vy taky milujete koriandr, že byste ho chtěli dát ideálně všude. Že tak. V tom, Pepo? Mě ho můžou dát. Jo, tak super, aspoň někdo se mnou tady na stejný vlně. Super. Takže... Já jsem zrovna říkala, že bych dala koriandr kamkoliv, tak... Ale to je zajímavý. Podle mě jako se člověk s tím asi musí rodit, jestli mu chutná nebo ne. Tak, to je tvoje. S koprem asi. Ano, to bude podobný. A já ještě možná ukážu takhle na kameru finální výsledek. Tak, myslím si, že to vypadá velmi lákavě. Podle mě i pan kameraman by si dal. Už se usmívá, tak asi jo. I se olizuje. Tak, super. Takže dobrou chuť. Prvně podám teda tobě, Pepo, protože jsi velmi pomáhal. A potom... já vám rozdám příbory, abyste na to nemuseli jenom koukat. Mm-hmm. A teďka to podám Léni. Tak, děkuju. Prosím. Jo, a tady je ta omáčka. Já si na to takhle Léním rovnou dám. Tak dobře, tak ty si dej. No, tak podívej se já na to. Já taky nebudu namáčet, já si nebudu, tam taky rovnou nandám. Ani nebudu troškařit, protože... Možná můžou diváci vidět tu konzistenci. To je pravda. Ty omáčky. Tu jsem ještě chtěla ukázat. Jo. To vidíme. Každý si klidně může dotvořit tu omáčku podle toho vlastně, jak moc má rád pálivý, jo? Podle toho tam přidáváme tu karipastu. Můžu ti dát rovnou určitě. Taky? Počkej, tak já ti to takhle zkusím. Jo, jako hezky. Děkuji. Tak, prosím. Super. Díky. Dobrou chuť. Já si to představuju teďka. Tak. Maruško, ty už jsi se do toho pustila. Tak jaký jsou tvoje první dojmy? Ta arašidová omáčka je moc dobrá. Zakápla jsem si to úplně co nejvíc tou limetkou.
To opravdu, jestli jste neudělali, tak doporučuji, protože to je úplně krásně svěží. Hned to napravím. Ideálně třeba na tu arašidovou omáčku? Nebo klidně to... na všechno. Tak, jo, to vlastně tak. U toho jídla je velmi důležitý to, aby si diváci udělali každý ten komponent. Jo? Kuskusový salátek, špíz, arašidovou omáčku a zároveň tu zeleninku s limetkou. Protože každý ten komponent tam má fakt důležitou chuť a dotváří celý to spektrum té chuti. Jo, takže... Tak počkej, Pepa ani nemluví. Plnou pusu. Dá se, jo? Pepovi došla řeč. Já bych chtěl říct, že teda maso je úplně skvěle udělaný. Ano, klobouk dolů. Přesně jak má být. Šťavnatý, měkký, není to vyschlý. A ta limetka na tom geniální. Ta rašídová omáčka taky super. Teda. Je to skvělý. Tak to mám velkou radost. Musím říct Pavlínko, že se jsme úplně trefila do vkusu. Ježišmarja, tak to výborný, mě těší. Výborný. Takže teď je mi jenom líp. Ne, ty potom, jak půjdeš ještě se přesuneš tady vedle, tak já si nenápadně vezmu tvůj talířek, jo? Ne, já si to tu schovávám na později. Přátelé, Maruško. Ještě si toto odložím a jdeme si udělat ještě míříme něco. Na limonádu, milí diváci, protože samozřejmě ke správné grilovačce neodmyslitelně patří také dobré drinky, koktejly, pochutiny. Já hned využiju tady naše praktické papírové utěrky, protože arašidovou omáčku už mám skoro všude. Vy, milí diváci, samozřejmě, u nás seženete, jak už jsme říkali, suroviny, na grilování. My jsme teďkon otestovali druhý recept. Musím říct, že ty chutě byly opravdu velmi pestré, taky netradiční. Myslím si, že za to může právě i sortiment, velmi pestrý sortiment, který v DM máme. Vy si totiž u nás můžete koupit prvotřídní potraviny a to v biokvalitě, ještě za skvělou cenu. Můžete si u nás koupit i limonády, tak já vám hned ukážu, jakou máme nabídku. Samozřejmě ten sortiment je opravdu velmi pestrý a to, co vám tu teď ukážu, je jenom malá ochutnávka toho, co u nás můžete zakoupit. Takže si klidně u nás můžete pořídit brusinkovou limonádu, také u nás seženete citronovou limonádu. Pořídit si můžete i bylinkovou limonádu a v neposlední řadě si můžete koupit i kolu guaranu. Tento nápoj vám dodá energii, protože právě guarana má v sobě kofein, ale na rozdíl od kávy guarana ten kofein uvolňuje postupně, takže vy tu energii budete dostávat postupně, tak jako hezky harmonicky. Tak to jsou limonády od naší privátní značky DM Bio. A my si teď tady jednu domácí nachystáme. Tak mě zajímá, Maruško, co to bude za limonádu a co na to budeme potřebovat? Ano, bude to velmi jednoduché a bude to stát na liofilizovaných malinách, které nám to krásně ochutí. A dodají tomu krásnou barvu a vůbec to liofilizované ovoce si myslím, že je skvělý takhle do pití. Tak můžu tě poprosit, Františku? Velice rád. Dáme do každý teda trošku malin. Kdybyste byli doma, taky klidně rozdrte i trošku mezi prstama, oni pak pustí o to víc barvy. Kromě těch malin si tam můžete dát cokoliv dalšího. My jsme tady připravili ještě okurku, že je to takový svěží, letní, ale můžete vynechat, můžete přidat i nějakou bylinku, my tam ještě možná přihodíme pak máku. Tak já začnu dávat ty okurky. Bude to asi velmi jednoduchý recept, takže ano. Si myslím, že ho zvládnou i naše děti, takže milí diváci, když byste chtěli teď, zvlášť o prázdninách, zaměstnat vaše děti, zabavit je, pojďte je namotivovat, že vám můžou připravit domácí limonádu. Co tam budeme dál přidávat? Pokud máme rádi sladší, tak můžeme přisladit. Já tady mám javorový syrup, který se tam velmi hodí, protože se krásně rozpustí a může si každý dát podle toho, jak právě sladký má nebo nemá rád. Takhle do každého jsem trošičku kápla. A potom tam dám citronovou šťávu, která je skvělá v tom, že je osvěžující a hlavně je velmi multifunkční. Myslím, že já i Pája už jsme ji v nějakém receptu používali, takže to se opravdu vyplatí mít doma v ledničce a právě takhle, ať už jenom do samotné vody nebo do nějaké limonády. Je to skvělý, takže já taky takhle všude kápnu. Přesně takový ten všestranný produkt, který, milí diváci, oceníte denodenně u vás doma. Můžete použít jak do domácí limonády, ano. V zimě klidně do čaje, ale klidně i při vaření. Vy už jste to tu vlastně zmiňovali, že i Pavlínka to používala do vaření, ale i
do pečení, při pečení to využijeme určitě. Určitě. Ty jsem dělala takový citronový dortík s borůvkama a taky jsem tam... Jste to využila. Ano, bylo to skvělý. A přidávám ještě šťávu z aloe vera, která nemá žádnou výraznou chuť, ale je spíš dobrá na trávení a takový jako benefit, že tam máme i něco taky ještě zdravějšího navíc. Doporučuje se jí popíjet dokonce i ráno na lačný žaludek před snídaní. Ona má takyž v sobě minerály, vitamíny, je protizánětlivá, má zase spoustu benefitů a hlavně je opravdu všestranná. Vy využijete nejenom vlastně orálně, ale vy můžete použít třeba i na masáž vaší pokožky hlavy, protože ona vám očistí tu pokožku hlavy a vaše pokožka pak bude daleko lépe přijímat různé vitamíny z kondicionéru nebo z masek. A navíc ji využijete určitě i teď v létě, protože když se nedej bože spálíte třeba na sluníčku, tak ona vás krásně sklidní, hydratuje. Takže opravdu všestranné využití a můžete samozřejmě použít i do limonády. My máme nachystáno, co asi bude úplně posledním krokem, jenom zalijeme vodou. Ano, zalijeme vodou. František nám tam dal takovýhle krásný ledy. Vodu můžeme vybrat perlivou, neperlivou, jemně perlivou, podle toho, kdo má co rád nebo co preferují vaše děti. Takže my máme tady jemně perlivou a ještě jsem vám chtěla dát tip, že jde opravdu ta limonáda dělat na spoustu způsobů. V DM-ku je několik druhů liofilizovaného ovoce. Teď jsme třeba zkoušeli borůvkovou nebo liofilizovaný právě borůvky s levandulí jako limonádu. Bylo to taky skvělý a určitě těch možností je ještě mnohem víc. Tak já si myslím, že klidně pojďte za námi, Pavlínko, Pepo, pojďte si pro svůj pohár osvěžující letní limonády. Děkuji ti. Já vám nabídnu takhle i brčko od nás. Děkuji. Od nás z DM. Milí diváci, to jsou nerezová brčka, Casa Organica, které seženete u nás. Jestli vás zaujaly, hned teď si je můžete dát do vašeho nákupního košíku. Neskutečnou výhodou je, že v tomto obale, v tomto produktu najdete taky kartáček na ty brčka, takže se velmi dobře a prakticky čistí. Tak, prosím. Asi taky děkuju. Takže přátelé, děkuju vám za to, že jste přišli do DM Live. Ještě se teda rozhodně neloučím, ale díky za to. Díky za vaše recepty. Myslím si, že ty chutě byly pestré, netradiční, že jsme si to všichni užili. Tak na zdraví a na tu dnešní grilovačku. Na zdraví. Z DM. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Maruško, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví a děkuju za pomoc. Ráda se stalo. Pepo, ochutnáváš limonádu, tak jaká je? Osvěžující, perfektní. Osvěžující. Ideální na léto, teď do těch hor, jak se to řekne? Hork. Hork, to je ale slovo. Tropu. Do těch tropů, ideální. Jak se ti u nás líbilo? Nějaký postřehy, první dojmy? Líbilo a ten zásadní postřeh, který já teda jsem si odnesl, tak je, než se pustíte do nějakého vaření, tak opravdu dobře prostudovat ten recept, protože jak jsem na začátku říkal, že to jídlo se mi zdálo opravdu jako pálivý, tak ono bylo i mnohem červenější to, co jsem dělal já, a já jsem zjistil, že jsem asi tam trošku neodhadl úplně to dávkování té karipasty. Takže se tam mělo dát, jestli si pamatuju, 2,5 lžičky? No celkem na recept 4 lžičky čajové. 4 lžičky. Tak já doporučuju 2,5 celého balení. Celou tu skleničku? Ano. Aha, tak to už se nedivíme asi, že to bylo tak pikantní. Mě by zajímalo, co si doma říkal, víš, jako že jsi říkal. Co to jako, je za recept? No přesně, co to tam chce dělat ta Pavlína? Takhle pikantního. Fando, jak tobě se u nás líbí, jak ty jsi to tady s námi dneska užil? Já jsem si to užil velice a zažil jsem to teda z té strany před kamerama. Jinak já v rámci svého sortimentu jsem nějaké DM Lifey měl, ale byl jsem na té druhé straně, takže zase nová zkušenost a moc se mi to líbilo. Děkujeme, to rádi slyšíme. Já jsem tady dneska, a my všichni jsme tady dneska ukazovali, představovali spoustu produktů, ať už DM Bio, anebo Profissimo. Tak by mě zajímalo, co je váš must have produkt, co je váš nejoblíbenější produkt. Co třeba, Pavlínko, vždycky musíš mít doma, bez čeho se neobejdeš? No, já si přiznám, že ty by si čekala určitě nějakou super potravinu, která je má prostě... Má všestranné využití. Ano, přesně tak. Ale za mě to jsou takové polomáčené špaldové sušenky. Jsou v takovém modrém pytličku. Značka DM Bio jsou famózní. Musí, každý divák by si měl minimálně jeden pytliček koupit. Tak ty jsem ještě neskoušela, teda musím se přiznat. Takže je jasný, co bude v nákupním košíku. Maruško, ty máš co nejraději od DM Bio?
Od DM Bio určitě ta citronová šťáva, to jak jsme se bavili, tak ta u nás nikdy nechybí, ale teďka teda u nás frčí i ten kečup, protože často grillujeme, nebo si ho dcera ráda k nějakému jídlu dává. A ještě mě napadlo od Profisima, že mám hodně oblíbený pečící papír. On už je nastříhaný, a je hnědý, vypadá i krásně, když něco potřebuji natočit nebo vyfotit během toho. A hlavně to, jak je nastříhaný, tak je to opravdu praktický, že člověk nemusí ho furt trhat, nezatrhne se mu a to je moc fajn. Já když jsem vás představovala, pánové, tak jsem říkala, že jste právě z řad DM. Tak by mě zajímalo, co vy nakupujete v DM. Teda co se týká DM Bio a Profisimo. Pepo, všechno. Ne, já mám z DM Bio, nám doma teď poslední dobou nechybí pomazánky. DM Bio, ty jsou úplně perfektní. A já mám oblíbený právě i to kokosové mlíko, a vyhovuje mi i ta velikost toho balení těch 200 ml, že je to tak akorát, co já vždycky potřebuju, takže to jsem si oblíbil taky velice. Fando, a ty co nejradši nakupuješ? No z DM Bio je to hodně. Těstoviny, protlak třeba v tubě úplně geniální, nekontaminuje se, takže to je skvělá věc. Luštěniny, máme tam čočku černou, žlutou, oranžovou, ty jsou hotový během pár minut, takže přesně do těch salátů, když máte chvilku víc času, tak úplně skvělý, rajčata v plechovce, všechno je to v biokvalitě za super cenu, takže tam jako nakupuji velice rád v tom oddělení DM Bio. Vy si klidně dál vychutnávejte vaši osvěžující letní limonádu. Já se teď obrátím na naše diváky. Já jsem se vás dneska ptala, co grillujete nejradši? A já už tady mám výsledky. Tak úplně na plné čáře vyhrálo maso. 68% z vás nejraději grilluje maso. Na druhém místě skončila zelenina. 24% z vás rádo grilluje zeleninu. A na třetím místě jsou to uzeniny. 5% a úplně poslední místo jsou rostlinné náhražky masa, a to pouhé 3%. Tak takhle dopadla naše dnešní anketní otázka. Já jsem vám také slibovala, že na konci našeho vysílání se podíváme na náš chat, na vaše dotazy. A tak by mě zajímalo. A než ještě se podíváme na ty dotazy, tak jsem nedala prostor tobě, Maruško, aby si nám řekla, jaké jsou tvoje dojmy z dnešního vysílání. Moc hezký, Leni, bylo to příjemný a mám z toho skvělý pocit. Mám pocit opravdu, že jsem byla s přáteli někde na grilovačce a budu z toho zase dlouho čerpat. A Pavlínko, jak tobě se líbilo u nás v DM Live? Mě teďka úplně zahřálo na srdíčku, jak to Maruška zhodnotila, protože cítím to úplně stejně a moc jsem si to užila. Ani se mi nechce odcházet dneska, možná si to prodloužíme. Já teď mám už tady dotazy, asi se zeptám hned tebe, Maruško. Proč se musí luštěniny v plechovce proplachovat? Určitě to je kvůli tomu, aby nás to nenadýmalo, ale myslím si, že i kvůli té chuti a konzistenci je určitě dobrý je propláchnout vždycky. Jak dlouho vydrží naložené maso, Pavlínko? Já bych se asi nepouštěla v těch horkách do ničeho teďka delšího než jeden den, takže ideálně třeba přes noc, anebo fakt maximálně těch 24 hodin, s tím, že pořádně buď to dát to maso vlastně do uzavíratelné nádoby bez přístupu vzduchu, anebo ho pořádně zafrešovat potravinářskou folií a potom ho dávat vlastně do lednice na nějaký chladnější místo, u mě je to třeba nad boxem pro ovoce a zeleninu, tak vlastně hned nad ním ve spodu lednice mám nejchladnější, takže schovávám maso tam. Je lepší plynový grill nebo ten klasický na uhlí? Asi se zeptám hned teď, třeba tebe, Fando. No, je to asi otázka preferencí. Ten plynový je připravený hned, takže se může grillovat v zásadě za pár minut. Můžou to využít lidé třeba, když chtou grillovat někde na balkoně a nechtějí čoudit sousedům pod okna. Já teda mám radši ten na dřevěný uhlí, ta příprava je samozřejmě trošku jako zdlouhavější, musí se nechat rozehřát uhlí, ale má to jinou atmosféru, je taky rustikálnější a i ty pokrmy trošku jako načáchnou tím kouřem, trošku se tak jako osmahnou, takže já spíš jsem na tu klasiku. Pepo, ty to máš jak s grillem, který preferuješ ty? Přesně tak, jak říkal Fanda, je to o tom, jak rychle to grilování chci rozjet. Pokud chci mít ten obřad se vším všudy, tak určitě dřevěný. Ale jinak, pokud grilluju třikrát do týdne, tak je samozřejmě jednodušší a praktičtější využít ten
plynový grill. Můžete teď slyšet, že jdeme opravdu live, živě, tady z venkovního studia DM Live. Pojďme se podívat na další dotaz. Chtěla bych se zeptat, jestli má Maruška nějaký tip na grilování pro děti. U nás hodně frčí různý ty špízy, že se třeba to tofu s nějakou zeleninkou napíchá na vedlici a ten kečup, ten to vždycky zachrání, ať je to cokoliv. Další dotaz je pro vás, pro všechny. Chutná vám hermelín grilovaný? Já miluju hermelín grilovaný. I negrilovaný teda. Pepo? Chutná. Ale, tak ale jako... lepší je maso teda, předpokládám. Přesně tak. Jak to máš ty, Pavlínko? Já ho mám taky moc ráda a často si ho právě ještě nakrájím do nějaký mřížky, dám nahoru kapičku medu, trošku chili vloček a vlastně ho zabarím do alobalu a takhle ho nechám pořádně rozpustit, k tomu bagetka, už se mi zbíhají sliny. Nějaké tipy na grilování zeleniny? Tak jsem s nima. Určitě ji dobře ochutit. Určitě bych ji pořádně rukama propracovala, aby na každém tom kousku té zeleniny byl olej s nějakým kořením. Já třeba mám ráda různý, když se smíchám sladkou papriku s nějakýma bylinkama a solí, jako takový vlastní grilovací koření. A potom buď to právě na těch špízech, anebo různý podložky, jak jsou takový ty na grill, aby to nepropadlo mřížkou třeba. Pavlínko, tvůj tip? Já bych doporučila jednak jeden produkt. DM Bio má bezvadnou berenkovou sůl v takový plastový zelený lahvičce. Uh-huh. Tak ten je famózní a určitě tímhle s tím moc ráda teďka dochucuju veškerou zeleninu. A já bych možná doporučila grilovat tu zeleninu zvlášť, vlastně podle toho, co je to za surovinu, protože každá potřebuje trošku jinou úpravu, aby byla dobrá. Takže přesně jak jsi zmínila, ideálně dá to na takový ten tácek a vlastně tam hezky grilovat každý ten druh zeleniny podle toho, co si žádá. Já mám taky milou povinnost, milí diváci, dneska vylosovat dva výherce našich soutěžích na sociálních sítích, takže pokud jste se zapojili do soutěže na Facebooku nebo na Instagramu, tak teď vám držím palce, doufám, že bude při vás stát štěstí, že vás právě teď vylosuju. Pokud ano, tak na co se můžete těšit? Na balíček plný překvapení, najdete tam vybrané produkty z minulého vysílání a minule jsme rozmazlovali naše vlasy, takže se můžete těšit právě na produkty na vaše vlasy. Tak se pojďme podívat, koho vylosujeme. Tak jako první se pustíme na Instagram a na Instagramu vyhrává Lucie Luci 28. Velká gratulace. A pojďme se ještě podívat také na Facebook. Vylosujeme výherce nebo výherkyni i tady, takže pokud jste se zapojili, tak teď máte šanci vyhrát, jak už jsem říkala, balíček plný překvapení. A na Facebooku to bude Aneta Čermáková. Takže výhercům samozřejmě moc gratuluju, užijte si výhru. Vy ostatní nezoufejte, sledujte v dalších dnech naše sociální sítě, kde se objeví další soutěž. Můžete se do ní samozřejmě zapojit, jak na Facebooku, tak také na Instagramu. A budete se moci těšit na balíček, ve kterém najdete vybrané produkty z našeho vysílání. Tak to stojí určitě za to. No, přátelé, říkám to nerada, ale je čas, abychom se rozloučili. Jdeme do finále, takže já vám chci moc poděkovat, že jste přišli do DM Live. Musím říci, že se vám to povedlo na jedničku. Byly to skvělé recepty, skvěle jsme si pochutnali. Myslím si, že můžu mluvit za nás všechny, že jsme si to opravdu všichni užili. Já doufám, že se nevidíme naposled. Se mnou určitě ne. My se uvidíme při dalších dílech DM ano, Live. A doufám, že i vás určitě ještě uvidíme v DM Live. Taky doufám, že se ještě Leni uvidíme. Bylo to moc příjemné. Dneska děkujeme. To rádi slyšíme samozřejmě. Budu se těšit, že se uvidíme znova. Já moc děkuji za pozvání. Milí diváci, jdu se loučit i s vámi. My se klasicky už zase uvidíme za 2 týdny a to právě v aplikaci Moje DM. Na co, že se můžete příště těšit? Tak příště budeme rozjasňovat naši pleť. Já s příštím mým hostem budu řešit, jak vybrat správné a vhodné produkty právě pro naši pleť. Budeme také určitě řešit i to, jak je správně nakombinovat, jak je správně používat. Těšit se můžete i na kosmetiku, která bude vhodná právě teď na léto a těšte se i na vychytávky. Já se budu těšit na vás, tak doufám, že se budete dívat. Na závěr pro vás máme video, ze kterého se dozvíte úplně všechno, co se týká e-kuponu. Mějte se hezky a na viděnou. Jak funguje naše speciální nabídka? Krok 1.
Sledujte vysílání přímo v aplikaci Moje DM. Krok 2. Jděte do sekce kupóny, kde naleznete aktuální e-kupon. Lze ji získat pouze během vysílání a vždy platí po dobu 7 dnů. Krok 3. Během vysílání se nahoře na obrazovce objeví ikonky zmíněných produktů. Zaujaly vás? Stačí na ně kliknout a můžete rovnou nakupovat bez přerušení vysílání. Aktivovaný e-kupon uplatníte při načtení zákaznické karty z aplikace Moje DM na pokladně nebo při nákupu v aplikaci Moje DM. Podrobnosti a další informace naleznete na www.dmcz/dmlife.